Dobré, takže Human má raciálky dost, má za prvé tu nejlepší úplně levovka, to je ta Insignia, neboli Trinket of Insignia se to jmenuje, a ta dělá to, že se ti vlastně na ty tuny, na fíry, prostě s tím sunáš úplně cokoliv, prostě máš na to 2 minuty cooldown a prostě nepotřebuješ další. U Dwarfa máš kouzlo raciál, že když to zmáčkneš, tak to ty absorbuješ damage. On prostě nedává do tebe za 10 000, ale dává třeba do tebe jenom za 5 000 rány. Prostě, že máš redukování damage. Jo. Night Elf to víš, to má tu raciálku toho, že se zneviditelní. Gnom má to úplně, to je asi nejhorší z celého, co může být asi. Vovka, protože ty tou raciálku sundáš prostě kouzla, která tě zpomalují, a ty to jenom jedenkrát, takže je horší, že ona, ta postava, ti to může dát na tebe znova. Takže to vlastně úplně nic se ti neudělá. Draenei má, že raciálku, že 9, za 9 sekund ti to vyhýluje nějaký 25% životu asi. Že taky vyhýl prostě. Worgen má speedy, ty to zmačneš a máš na 7 sekund speedy, že si rychlý. Jo. Takže ork. Ork, to už jsme u Hordy. Ork má, u Orka je nejlepší Warrior, Hunter, Shaman a Dead Knight. To ty nejlepší postavy, protože oni jsou melee, že jsou zblízka, že potřebují sekné zbraně. A to, když ta raciálka, když ji zmáčkneš, tak ona je něco jako u Dwarfa, prostě, že ne, že redukuje damage, ale že se ti zvyšuje damage. Prostě útočná raciálka, že to prostě zmáčkneš a máš prostě o 1000 damage víc. Dáváš prostě. Jo, takže Undead má raciálku, to je u Hordu asi nejlepší raciálka. Ta dává a je nejpěknější strašně za Undead Rogue, to je strašně pěkný char, to má asi 75% populace, jakože u Hordy. To je snad nejpěknější postava, to má i můj kámoš. A u Undeada je raci... jo, Co? takový dostan. Oni nemrtví, no, ale má nejlepší raciálku. On dělá to, že ty prostě to je něco jako druhá insignia, jenže s tím nejdou sundat stuny, ale všechno jiné. Prostě ty dostaneš třeba odloka fear, že si na 9 sekund nemůžeš nic dělat, tak ty si to sundáš. Dostaneš sleep, jakože spíš od peta tak. Tauren za to hraje fety. Jo, a ještě u toho Andida, abys byl tak v přehledu, tak u Andida je nejlepší. Je dobrý. Warrior, Hunter, Rogue, Priest, Mage, Warlock. Tam jde vlastně úplně cokoliv za Andida, protože on je specializovaný, že když máš two hand, jakože obouruční zbraně, tak dává plus 5% damage, když máš stávky, jakože ty magické hůle, tak prostě dává, takže je to to. Jo. Takže Tauren. Tauren za to hraje Fety, ten neví, že má luxusní raciálku, ta raciálka dělá to, že ty kopneš do země a okolní nepřátelům to dá na 3 sekundy asistu nebo na 2 sekundy stun. Co, takže ti může rušit casty, když třeba healuje se healer, tak prostě Jo. I za Taurena je strašně dobrý druid, ten paladin a možná warrior taky asi je dobrý. A i šaman se hraje hodně. Ale ten je takový těžší, no. Ten troll, to je moje úplně nejsilnější postava, to se mi úplně nelíbí. To je úplně fekal, si sice ji trošku zlepšili, jakože byla předtím ještě hnusnější, ten troll. Ale troll má raciálku, to už, počkej, co on to má raciálku, já nevím, jestli nějakou má. Já vím, že on měl, že taky něco, jak kdyby ork, že na attack power. Možná, že tam taky bude něco, ale vím, že je specializovaný, že se za něho dobře hraje za Huntera, Troll Hunter. A Mage je dobrý za něho, protože má větší spell. Blood Elf to je nejméně hraná postava, asi u Hordy, protože je taková divná, však si dej chlapa. To vypadá úplně kam takový prostě. Takový gay. Takže prostě pro gejčky udělaná stavba. Takže to právě, že to úplně fekla postava, kámo. Goblin? Lol, takový trpaslík. Jo, Goblin má luxusní, je za něho dobrý. Ta ženská vypadá strašně dobře, mi se líbí. Strašně. Raciálku má, že raketu normálně vystřelí, můžu ti poslat video. Jak to vypadá, abys Tady měl se mi přehled. není nikdo třeba na to? Ukázané asi ne, že? Ne, ti No, pošlu video. Nora, to je to.
Za padu ty uděláš nějaký cca 15 nebo 10 level a ty si potom vybereš, jestli chceš být Aliance nebo Horda. Prostě jakože tam není prostě jakože jenom u Aliance je panda, u Hordy není, tam si prostě vybereš, jestli chceš být Aliančák nebo Hordák, víš jak to myslím. Jo, a tam má teda co? On nemá žádnou racionálku na zmačnutí, jenom je specializovaný, jak je třeba někdo na two hand zbraně, na one hand zbraně, tak on je, že když je vlastně pandu, oni to udělali kvůli monkovi vlastně, že to přišlo. Až dalším patchem mohli být monci úplně všichni. To předtím bylo, že panda byla jenom monk, to za žádnou postavu, za humana, za dwarfa si nemohli jít prostě monka, tak oni udělali jenom prostě specializace takové, aby byl pro monka, takže two hand stavky, že může vlastně, že má 5% nebo 10% větší damage a healování, že má větší prostě. Takže prostě pro monka, jak kdyby. Warrior má teda jakože ten dělá co teda? Warrior, můžeš třeba na orka nakliknout. Warrior doporučil by, kdyby chtěli zavara orka, Taurena a asi Andida. Warrior, tady ty tři jsou nejlepší, protože tam ti poslední tři jsou spíš speleři a nadálku, mají raciálky, víš, ten troll, blood elf a goblin. To jsou ti, že to ti prostě mají ten ork, že on ty zapneš prostě tu raciálku a zvýšíš si damage, prostě jakože takovej prostě silák. A Warrior dělá to, že on je jenom na blízko, on nemůže být healer a může být tank a může být DPSko. To DPSko, ten VAR je teďka v tom datadisku nic moc, za prvé je těžký, on tam máš prostě různé, že ten VAR, on prostě u targetu nebo roguje, on ty prostě u něho musíš být, aby zdával damage. No a když zavára, potkáš třeba mága, tak on, mág, on si tě vlastně drží v těch froznovách, jakože zmrazení, takže ty se k němu těžko dostaneš. Takže ona je prostě těžká, že ty zavára prostě musíš umět ty kouzla, jak si dostat z froznovy, jak uskočit za ním, prostě víš jak to myslím, že ty prostě zavára musíš být u něho. Když potkáš spellera, tak ho nedáš, protože ty nevíš, jak se hraje zavára, že bys to dlouho se musel učit. Prostě výžak. Já vždycky každému říkám, kdo začíná, tak ať hraje za spellery nebo za toho huntera, prostě že střílíš z dálky, rozumíš? Ty na něho pošleš petaka a normálně střílíš výžak z dálky, nepotřebuješ u něho prostě výžak. Že to je takový míň o skillu, to je. Druhý je paladin, to můžeš na Taurana, nakliknout nebo na toho. Paladin je to, může být healer, může být DPS a může být tank. Všechny tři specie může být. Hraje za něho Fety, teďka je taky slabší postava, je to vlastně, že ty taky musíš být jakože u něho, u targetu, aby to něho mohlo dávat damage, jenže on je takový prostě, že on má bubliny. On to třeba zpomališ a on si hodí bublinu a on je proti všemu imunní. Víš, ne, jak jsem bojoval s Rougem proti tomu Paladinovi, jenže je takový, že prostě on se teďka v PvEčku moc nehraje, protože on má prostě kouzla na zapnutí, jak to dával Fety na duelu, že on prostě zapnul damage kouzla a jak mu to skončí, tak on nedává žádný damage. On prostě je úplně slabučký. Jo. Hunter je strašně luxusní postava do začátku, to prostě jenom dáš duel, pošleš peta, střílíš tři kouzla a to je všechno. Pet dává damage prostě sám. Ty prostě záleží za sloup, jo, a pet ho tam prostě klová prostě za 20, za 30 tisíc prostě damage. Strašně lehká postava, žák. Jako do areně, tak každá postava je jako těžká, ale že říkám, že Hunter prostě on hodí trapku, jakože pás na druhého, ho dá jako do CCčka na 9 sekund a do druhého si může jít damage. Nebo třeba hasíš si pod sebe pastit, že je zpomalíš všechny, že pošle všechny pavouky třeba na něho, víš jak a různě takové. Takže taková postava, která je fakt jakože do začátku fakt luxusně se s tím za prvé XP, ty třeba kam můžeš nabrat 4 mobky, jo, a posíláš jenom peta, že ty prostě stojíš, víš jak, a prostě jak to máš ty rád prostě, že nemusíš moc toho dělat, víš jak. To jako zase, ať si zahraju, ne? Rogue je asi nejtěžší postava ze hry. Je to takové, že když chceš hrát PvE, jakože proti NPCčkám, jakože proti počítači, tak je to prostě, že je to lehká. Tam se prostě naučíš jenom rotaci, prostě jak kdy a máš smačnout to tlačítko, jo, a ostatní prostě udělá za tebe třeba tvůj healer v partě.
Ale do PvP je strašně těžké, protože ty si musí stealnout, jo, a on je strašně slabý. Ty prostě dostaneš stun a ty prostě, když špatně pozdíš, nějak, použiješ nějaký kouzlo, tak si prostě mrtvý. Že prostě je strašně slabá postava, ale zase má výhodu, že má ten steal, takže ho nikdo prostě nevidí. Priest, jo, a u toho Huntera, u toho Rouga, tam jde jenom DPS, tam nejde prostě tank nebo healer, to je jenom čistě DPS. Priest může být dva, může být healer, to je, se spíš za něho hraje nejvíc. Priest healer a potom Shadow a to je Damager. Ty prostě něco jak ten lock, to ti potom taky řeknu, tak on prostě dělá to, že ty na něho naházíš prostě kouzla, která mu postupně ubíhají životy, prostě ubírá a ty si prostě zatím můžeš healovat, jo, prostě takové, že prostě na něho nastakuješ prostě ty možná, já vím, že možná rád stakování nemáš, tak ty prostě na něho nastakuješ a u toho locka prostě kouzla na něho a potom si prostě běháš a různě mu ubírá prostě damage, takže je takový prostě taký speller. Ale víc se za něho hraje healer jako support. Strašně luxusní healer. On má třeba heal, že mu dáš bublinu, jo, a ta bublina třeba absorbuje 100 000 damage. Tak ten protivník mu musí ubrat 100 000 damage, než se vůbec dostane na ty jeho životy. Jakože chápuš, taková absurdita. A je asi nejlehčí healer. Jako ze všech. Z těch paladinů. Šaman. Potom je šaman, to je taky těžká postava, může být jenom healer a DPS. Healer je takový těžký, on používá totemy, jak vidíš, že mu tam svítí totem. Ty totemy mu dělají to, že třeba jeden totem tě healí, druhý dává nepřítelům kořeny, třetí je zpomaluje, čtvrtý... Mák je normální speller. Prostě jenom z dálky, jenom DPS, prostě největší burst má z celé hry, prostě tam ho dostaneš do stunu a on prostě za 4 sekundy prostě je mrtvý. To je prostě nejvíc na damage postava, co asi zatím vymysleli, nebo je prostě, každý datadis je OP, ještě se mi nestalo, že by mage nikdy nebyl OP, já teďka jdu za mága, mám třetí nejhorší equivogovat a mám si prostě full equi, já prostě vejdu do areny, zapnu burst, mačnu tři kouzla, je mrtvý. To je prostě úplně burst postava jak svíňa. Ale zase je prostě spelen. Varlocka bych ti vůbec doporučoval, to je těžká postava. To je strašně tam, ale zaprvé stakuješ prostě. No a to je tak, které jako nějak rozeber to nebo něco? Varlock má, používá démony, jak vidíš vzadu, to není jenom jediný démon, potom má Sucubu, to je taková velká příšera, která jim dává sleep, jakože stun, potom má Void Wildcrow, to je takový velký, skoro jak tvoje postava, prostě taky démon fialový a on jim třeba bere životy, jakože jim vysává životy, nebo třeba jim dává disarm, disarm je, že jim třeba vezme zbraně, jakože ti prostě pomáhá v boji, jak kdyby u Huntera 5, chápeš? A dává vlastně na něho ty dotky. Abych to rozvedl, tak speller, jakože lock, priest a dead knight dává dotky. Dotko je damage of the timing, jakože prostě ubírá damage za sekundu. A když se řeknou hotky, s háčkem, ne dotky, ale hotky, tak to mají healeři jako healing of the time, jakože healuje prostě za sekundu. Monk může mít všechny tři spece, tank, damage a healer, docela lehká postava a tam asi u ní jakože má prostě ty, že on rychle uteče z boje, má healy prostě a je takový prostě, healer se moc nehraje, no, je těžký healer strašně, takže ho moc lidi nehrajou. Druid to je teďka nejvíc OP postava z celé hry, teďka v tom datadisku, on prostě v kočce dokážeš prostě zabít enemy target a jí prostě je úplně jedno, jestli to hraje 5 roku, 10 roku, tam prostě jdeš z kočky a dáš ho prostě do 4 sekund. To je prostě tak OP postava, to Blizzard říká, že ho prostě nerfne, ale to je furt tak OP postava. Já jsem včera hrál a on mě prostě dal za 4 sekundy, ta postava, víš jak. To je prostě OP, jak chci. A jinak má. Jinak může být tank, healer a DPS, tank se hraje v medvědovi, to máš největší armor v medvědovi, jakože má prostě přeměny. Healer se hraje vlastně, že taky může přepínat do forem, takže je prostě OP, chápeš, ty třeba... třeba v lolku? No něco takového, ty si prostě za druida třeba v areně, teďka vidíš, že oni do tebe svičli, jakože do tebe jdou, tak si hodíš medvěda, ty máš velký armor a začne se healovat medvědovi. A oni do tebe prostě místo 50 000 damage dávají třeba 20 000, že si prostě taky obrněný. Mm-hmm. Nebo třeba když hrají za Ferala, to je DPS, Feral se jmenuje, a ty vlastně boješ v kočce, že ty máš tilt taky, jak rogue,
stealth a ty prostě ze stealthu zautočíš prostě skočky, že je prostě kousáš a takové prostě. A má strašně dobrý bleeding efekt. Bleeding efekt je dotka, to se jmenuje bleeding, že mu prostě ho prostě škrábe, že oni jak kdyby krváci prostě. A Death Knight nemůžeš ten od 58, ale je to taky OP postava. Potom, to bych ti taky doporučil, potom jak si věk spíš, jak potom třeba si uděláš equip, tak fakt je taky OP, on si může přitahovat lidi, on je luxusní proti spellerům. Při spelleři si od tebe musí držet krok a ty si prostě přitáhneš a hned jsou u tebe, víš, jako pararána je mrtvý. Prostě. Dobře, tak co bys mi teda doporučil? Vlastně Warrior se hraje, to vlastně většinou skoro všichni chodí, protože prostě to bývá ve všech hrách, v Diablu, vidíš, v Mučku je Blade Knight, takže to je prostě ta rarita Warrior. Paladina bych ti poručil možná, jenže teďka není dobrý, on může být třeba v příštím datadisku, může být dobrý, víš jak, to prostě to nikdo neví, jestli bude dobrý. Huntera bych ti určitě doporučil, Rouga, nevím, jako já vím, že je těžká postava, ale to by si naučil, jakože jestli máš hrát postavy se stealthem, jakože tě nikdo nevidí, tak určitě bych ti doporučil. Potom je, co to je? To je Prista, to je prostě healer. To je čistě prostě healer. Jakože support. Supporta bych ti nedoporučoval, ale taky jakože dobrá postava, jak máš ty totémy, ale hodně kouzel tam máš u šamana, strašně hodně kouzel, že bys měl prostě Mag je strašně těžký, Varlka, jak chceš ty, prostě jestli chceš jakože stakovat na něho a posílat tam ty démony, jako taky není špatný, víš jak lok. Monka, o tom jsme mluvili, že on prostě utíká z toho boje, však teďka zhova vlastně expíl, že má různé ty kouzla, že si tam taky stakuješ různé. Druid, to bych ti možná doporučil. Za prvé je teďka OP a za druhé je lehká postava na expení a můžeš hrát za všechny tři spece, že si prostě můžeš vyzkoušet, jakože chvilku PvE třeba za tanka, třeba když tě bude bavit tank, třeba jak ho vyexpíš, tak si třeba uděláš nějakou postavu, která bude jenom na tanka, protože ty musíš první zjistit prostě, jestli tě bude bavit vůbec PvE, protože tam prostě s lidma z guildy v raidu prostě jsou na tým spíku, říkají si taktiky, prostě je to takové, prostě, že si to musí zkusit. A je tam healer, taky je dobrý healer, ale tam se nejvíc teďka hraje za toho tanka a za damagera z té kočky. Jako je to hodně luxusní postava na expení, stejně jako Hunter, a Warrior, taky luxusní. Takže a potom on se dá hrát jakože nejvíc stylama, jakože může Druid, ano, Druid může mít ty prostě můžeš mít prostě čtyři různé ekvipy. Jo. Takže Druida bych ti doporučil. Ale jak říkám, ty na stovce na full levelu, nebo i prostě na 90. On je nejvíc zabavný a nejvíc s ním prostě si užiješ, protože ty na něho můžeš mít úplně všechny ekvipy, co se dostane ve WoWku. Ty prostě můžeš mít v baťohu jeden armor celý na tanka, jakože budeš mít dodge, budeš mít resilience, jakože do tebe budou dávat mobky prostě malý damage, jako různě na PvE. Na PvP můžeš mít jak healera, tak damagera, že můžeš mít prostě heal, že budeš mít armor prostě na healování, na damage do PvP, na damage. Prostě fakt tam toho jde hodně. A potom se hraje i speller, můžeš být za druida, že si prostě z dálky, že prostě dáváš spely, jak kdyby mage, prostě že tam máš všecko úplně, všecko brutální. Takže to je teď jako, že když ho vyexpím, tak ho můžu pak hrát jak chcou, jako jo? Jo, přesně. Jo. A co mám teda vybrat k tomu za charakter? Takže chceš jít druida? Asi jo. A já bych ti doporučil, protože ty si prostě můžeš vyzkoušet. Jak healera, třeba, víš jak, ty bys třeba vyexpil Huntera a on jenom čistě DPS. A ty bys si řekl, že chceš hrát healera, jenže ty za Huntera nemůžeš healera, tak ty bys musel znova expít nějakou postavu, třeba Paladina, Šamana, toho druida, než bys zjistil, jaký je healer. Jenže ty bys spíš to. Ještě jednou, měl jsem lag? Uvažku v ping. Zaspadá všechno.
No, Že počkej, co? měl si lag, hej, já jsem tě neslyšel. No, slyším. No, zase ti to trochu padlo. No. No, zkus. No, teď. Jo, pohoda. Tak říkám, že prostě za takovou, to jsem říkal za toho Huntera, že prostě nemůžeš být ty prostě healer, že ty prostě si ho vyspíš a ty prostě budeš jenom za DPS, že ty si prostě nevyzkoušíš hrát za healera, jenže za toho druida ty tam máš vždycky ty čtyři spece No a ty jo. prostě můžeš je zkoušet prostě. Takže jedeme druida. Dobře. Dobré. Tak troll nebo Tauren? Já bych ti určitě doporučil Taurena. Být tebou. Okay. Ale jestli se ti líbí troll, můžeš druhá. Oba dva postavy jsou skoro na stejno, jenom je A to, že on má jakas... teda tady ten stun, a co má troll teda? A troll, já bych se musel podívat, on má... já ani nevím, jestli má něco na zmáčnutí, víš, jestli to není něco jako... Něco jako ten... Čekaj, hned to jdu najít. Wow. Troll Racials. Ale už to mám. Tady. Jo, on má raciálku, trvá 3 minuty cooldown, jako než se ti začte, a increase your haste by 15% for 10 sekund. Zvýší se ti castování, jakože prostě dvě. Ty máš třeba, castíš si na sebe heal, nebo něco, a to by to třeba trvá 2 sekundy. A když to zapneš, tu raciálku, tak ti to trvá třeba půl sekundy. Na 10 sekund. Prostě, že máš rychlejší spely. A ten Tauren má ten stun, takže jsem myslel, že má horší tu raciálku, ale má docela dobrou. Potom má, že má lepší regeneration healu, že ty prostě třeba postavy, všechny postavy, když nejsi v kombatu, jakože když na tebe nikdo neútočí, tak se mu třeba za sekundu healují třeba 2% HP. A on to má zvedle, on třeba za sekundu se mu třeba jako regeneruje 5% HP. Chápe, že má lepší regeneraci. A potom tady ještě je, že má, ale to není tak jako úplně dobrá recelka, že když zabíjíš víc, jakože medvědy, nebo prostě takové, to máš ty expy rychlejší o 20%. Ale musíš prostě zabíjet postavy, jako je medvěd, prostě ty divoké, kočku a takové. Víš, jak to jako nic moc není. Takže teda co bys ty jako spíš doporučil? A ještě se podívám, počkej, ještě se podívám na Co tom má teda Tauru. na zmáčknutí jakože? Nemá si nic, že? Ten haste, jak ty to zmáčkneš a máš rychlejší to kastování. No a ten má warm stop, jo, to je na 2 sekundy ten stun. Na 2 sekundy, ten Tauren. Potom má, že má lepší staminu, že je víc silnější. Že stamina, však víš, na co je stamina, že víc životů, že máš. Že prostě na první levelu někdo bude mít 260 HP a ty za Taurena budeš mít třeba 400 HP, prostě, že jsi silnější. Potom je nějaký herbalism skill, že prostě, když budeš mít profesí sbírání kytek, že ti to půjde o 15% rychleji. A potom je critical strike bonus damage, že dáváš critical lepší. O Takže 2%. asi ten Tauren. Asi Tauren, no. Takže je prostě, jo, a je healing, člověče, increase, že máš zvýšený healing. Jo, tak to je taky pohoda. Dobré, Tak. chlapa nebo babu? Já bych doporučil asi chlapa. Za ně hraje fety. Není špatné. Podívej se za babu, jak se dá vylepšit. Milku. Taká Já krása. jsem si vždycky dělal Milku. Jako ne fialová, že měla takové ty skvrny. To je toto, víš? Počkej, jak to něco normálního bez skvělení se to nezavíjí. Kámo, ten chlap je pěknější, podívej se kam na chlapa, věř mi. Sváně, klikni na chlapa. Nejlepší. Bílého? A vypadá špatně. Lol, tady taky modrý. No, podíváme se na face. Na face. On je strašně furt nasraný, vole. To se nedá smát? Teď se směje. Asi ne. Že hard color a změní se mu ty. No tak já pojedu asi babu, to vypadá jako že to. Asi Čekaj, ano. skin si dám tady tu. No, nebo úplně bílou.
si tu bílou face. Tuhle tu. Rohy. Já bych řekl, že tě aj bude bavit ten druhý, protože má různé přeměny, může být lítající pták a prostě sakra. Lol, co bys jí dal za vlasy? Kaš? Ty colíky, nevypadají špatně tam ty druhé, nebo jaké to byly? Nebo nic, no. Čistě takovou fenu. No asi jo. Tak jo. Tak, teď přichází na jméno... Kravička. Brutální. Počkej. Krávka. To asi bude zabrané, co? Jo, to je Draktul, to je český. Mm. Ale nemusí být, no. Ne, je zabrané. Něžná, no, to je trapné. Hubená kráva. Krávka. Hubená kráva. OK. A jedeme. OK. Tak jo, tak díky teda za vysvětlení. A jo. Tady jsme teda na českém serveru, je ten drak. Jsme, ano. Je, zpět. Drak tool pvp je český server, jo teda. Mm-hmm. Tak jo, přihlásím se a budu asi expit toho. Tak já jdu asi s tebou, že? Tak když tak můžeš, no. Nechám ještě poutávku. Ale nevím, tyjo, vůbec za koho, že bych zkusil toho paladina. A tohle je teda horda, jo? To je horda, no. To jsou ti zlí. Sice to ten datadisk na konci, jak uděláš 90. level, tak už jsou potom Horda a Aliance spojení, jakože, jako nemyslím to jakože pvpčkovsky, ale myslím to jakože příběhově. Že oni potom, tam přijde takový ten zelený, jak jsi ho viděl, víš ne, jak jsi mě ptal, to je, tak oni proti Aliance a s Hordou se spojí a oni potom bojují proti těm, tomu Ogrimarovi a tomu, co to je vlastně. Takové kravý údolí, ale líbí se mi to, takový, hej, je to takové, indiánský styl takový. Je, no. Jako líbí se mi ten svět. Rozhodně víc než tam ten předtím. Tam mi přišel takový. To bylo jako můj názor, ale. A on je teda na blízku nebo na dálku? Je na počkej, ty všechny čtyři můžeš mít. Potom na desátém levelu se rozhodne, že si chceš být na blízko, na dálku, jestli chceš být healer nebo tank, ale to si potom budeš mít dvě specializace, takže ty si mezi nimi můžeš přepínat. Jestli chceš být chvilku healer, chvilku DPS, víš, že to tak promakané. Dobře. Jestli udělám Černocha.